vlastně už jenom zrychleně si dávám jeden battle proti jednomu takovému borcovi. Jak jinak jsem to vyhrál, že? Jak jinak, to by se nebyl já. No, ale vlastně, tak no, teďka jsem se vlastně toho, já nevím, jak se teďka jmenuje, vypadávám, docela často mi to Barbara, jak mu to hlavně říkám, tak jsem si ho dal na level 2, což je docela dobrý. Tak jsem si dal nějaké ty tikety, nebo jak se tomu říká. Bohužel tu nic nemám ještě. No ale ještě vlastně opening vlastně plánuji taky ještě někdy, ale to až to nazbírám vlastně všechno. Takže tak no. Teďka vlastně se joinuji do hry, jdu proti jednomu borcovi, který má HP. Jo, takže já si jako je fakt šťastný. Nebo možná má norské slavosti, víš jak to, no asi jde, no. No, ale rovnou jsem tam dal Baby Dragona a Prince, jak jinak, že? No, ale borci tam nám někam dal trochu menší Bauhaus, že jak kdyby. No, tak jsem hodil Vičku, ale to mi úplně nepomohlo. Takže vlastně jsem tam hodil skeletony, jo, armádu, víš jak. Takže jsem tam hodil vlastně skeletony, ale ty mi taky zdechly. No, ale teďka z budoucnosti, já z budoucnosti teďka předpovím, že to tady, myslím, že tady ten battle prohraju. Jo, asi ho prohraju, bohužel. Protože žádná jinak možnost nebude, protože nevím proč, ale tak to nevadí. Takže jsem ho prohrál, ale tak to je jedno, že trochu jako musím zabračet, aby Borec se nade mnou slitoval. No, ale dal jsem to do lobby, rovnou jsem si tady otevřel čestku, z které mi padlo úplné hovno. Předpověděl jsem to, padlo mi úplně jasný hovno. No, ale já jsem tam rovnou hodil Vičku a skeletony a tam mi zase hodil barák. Jo, jinak hraju proti borcovi, co se jmenuje HP, takže jsem fakt hrál proti starému borcovi, ale to já nevím. To jsem si chtěl teďka. No, ale hodil jsem tam Barbary, Baby Dragonu a jo, jak jinak. Jo, Baby Dragon jde, lítá, ale se nedolítala, za chvilku chcípne. Ale prostě jsem tam hodil tady tu mašinku, kterou tady ten belík, nebo sud, který levituje. No, ale hodil se tam skeletony, na které mám dost velkou radost, že je mám, protože jsem s nimi strašně spokojený a docela tryhardím. No, ale tady hodím Prince, že jak jinak hodím. Hodil jsem tam Prince, že ať to trochu vyfarmí, jo, ale ne, kámo, mi tady hodil úplně nějakého parchanta. No, tady jsem už si vzal jednu korunku, víš jak. Hodil jsem si tam Vičku, teda se zdechne za chvilku, ale tak to je jedno. No a takhle to pokračovalo dál. No, ale tady se mějte a čau.